Tak, zdravím všechny chovatele. Dneska si odchytnu tady samici a budu tady dělat víc věcí, tak vám to natočím. Tak, teď jdu odchytnout. Zatím vizuálně vypadá dobře. Teď jsem se chtěl podívat na kopyta, jak zvedla. Doufám, že to bude vidět. Tady mám kýbok, kde se budu trošku přenášet, protože já se mu nechci přenášet na další zálenost, aby neskákala opice, a používám tady košík na přenášení králíků. Tak. Očividně samice je v pořádku. Pojď sem. Tak, ukaž kopyta. No, hýbni se trošku. Šup. Hop. Tady čekám, až se trošku zvedne, ať se zkontroluji kopyta. Ale kopyta má v pořádku. To je fajn. Tak, přesunu se dovnitř. A zkontrolujeme králíčky. Ale hlavně dáme novou podestýlku. Připravím si kybl, kam budu dávat mláďata. Tak, jdem na to. Tady činčila jim staví pyramidu, ale mláďata jsou tady až dole. No, králíčata už se hýbou, tak jdem jim to vyčistit. Tak podívejte se, jaký to jsou bobani. Dneska jim je tak kolem 13 dnů. Tak zkontroluji jim oči. Tak dneska jim odlepím mají trošku oči. Někteří koukají, někteří ne. Tak, tady tomu prckovi jsem odlepoval oči. Tak, jsou krásný. Jdu zkontrolovat další. Tak, jenom jednému jsem odlepoval oči. Jinak oba dva mají krásně otevřené očička už. Teď jdu na to, jdu to uklidit, nějaký chlup ještě potřebuji zachránit. Teď budu používat škrabku, protože už to tam je mokrý, takový už tady přichytnutý. Tak, uklizeno jest, ale je potřeba v zimě i matečníky uklízet, protože ať jim tam udržuje se teplo a tak dál. Tak, lehce připravené to už je. Vzadu má samice seno, ale mláďata půjdou na slámu. Tady mi zbylo pár chlupů. Jdu přesunout mláďata už do nového. Do čistého hlavně. Čistota plus zdraví. Prckové se zavrtávají. Dvě mláďata měly otevřené oči už. Mají 13 dní nebo 14. A jednému mláděti jsem otvíral oči. Jdu přesunout samici zpátky, protože když nemáte dvířka na matečníku, tak musíte samice dát bokem, jinak vám tam budou lozit. Tak jdeme hodit činčilu dom. Tak teď budu nahánět z druhé strany. Tak činčilu jdem převízt dom. Má tady super taxík. Protože tady košík mám plný bordela. Tak, činčila za mě je v pořádku. Drápy, nohy,
a tak dále, všechno v pořádku. Kontrola je v pohodě. Teď jsem mu měl v tým kyblu. A škoda, že to nešlo natočit. To byste se zasmáli. Takovej mamlas, jinak se to nedá říct. Byl v kyblu. Tady mám hnojiště. Jak vidíte, už je vrchovaté. Další věc, co tady budu dělat, tak přehazovat hnůj. Tady pod hnojem už je udělaná hlína. A tu hlínu budu házet sem dolů. No. Ten cvak trošičku tady upravím, abych tady mohl lépe chodit. Abych se tady nepřizabil. Tak, trošičku jsem se pustil do hnoje, když to tak řeknu. Tak, přeházel jsem slámu, seno, prostě hnůj bokem. A tady vzadu už mám hlinu. Tak, budu se zmiňovat, že je potřeba někam dát hnůj, nebo s ním nějak pracovat. V nějakém videu to ještě změním. A tady vidíte, jestli doufám, že se tam dá něco vidět, že tady je už hlina. A tady je hnůj. Tady je hlina už. A zítra ji budu naházovat jinam. Tak tady mám pastičky na myši. Od té doby, co jsem tady měl 2 myši, tak ty pastičky se nesklaply. Ječmen okolo je. Tak tady se chytla buď přerostlá myš, a nebo potka, nebo co to je za hajzla. Ale to je pastička na potkany a na větší škůdce. Ta myš, nebo potka, nebo co to je za hajzla, je celkem dost velká, že? To není žádný malinký zmetek. Přes podzim a tak, jak už se stahují ty myši a taková ta verbež, mám pro jistotu napotkaná pastičku. A tady pod voliérou mám naházeny jedy na myši a potkany, protože prevence je důležitá. Tak, blbeček má vykydáno. Skoč ty pako. Tak on většinou vždycky skáče jako pizza. No, ještě líp než teď. Ještě líp než teď, ale moc pozdě jsem to začal nahrávat. Odložím mobil a předvádí se. Vezmu si mobil a bude tady žrát. Že tady má granule na výkrm. Jak je rychlej, tak to ani nenatočím. No, blbečkovi, když dávám najest, tady má granule na výkrm. I když tady má granule na výkrm, má tady vždycky seno.
Tak, tady mám rozmazeného samce. A jdu mu zkontrolovat lino, vykydat tady. Protože tady ten rozmazlenec mi tady roztrhal lino. Tak jsem mu tady dával nový. Tak ho jdu zkontrolovat. Zda pokračuje ničením nebo ne. Tak když už dneska jsem u té kontroly, tak jdu zkontrolovat tady rozmazaného králíka. Zda nemá tlaky nebo nějaký nemoce. Teď mi dokázal, že otlaky nemá. Protože jsem si teď všiml kopítek. Teď se mu dívám do uší. Svrap tam nemá. Protože ono fakt je dobrý kontrolovat všechny králíky. Protože oni vám neřeknou, jestli jsou nemocní nebo ne. Až už je pozdě, tak to poznáte i vy, že jsou nemocní. No, tady mám jednoho králíka, samce, kterýho ještě vůbec, ale vůbec nevím, co s ním bude dál. Ale potřebuju si ho zvážit. Zatím mi tady nepřekáží. No, uvidí se, no. Přemýšlel jsem, že tady tuhle a Fionu nechám připustit co tak za měsíc, možná za měsíc a půl, abych ty mláďata mohl točit, protože tady nemám tolik prostoru, kam bych je pak měl dát, aby mamánek si ukázal, jestli bude dobrá nebo ne. Ale mamánek bude místo Fiony, až se bude připouštět, a Fiona bude tady. Protože Fiona už nějaký porody měla, tak je zkušenější, takže bude tady. A tady mamánek půjde dovnitř. Tak to mám líp pod kontrolou. Když bude zima, tak ať něco tady nezanedbá. Ale určitě ji budu připouštět tak, aby mi to vycházelo, že budu doma. Všechno propočítám a na kdy to bude. Když třeba budu mít volný víkend, tak to nechám připustit ve středu. Mezi tím týden dopředu budu jim tady svítit, aby měli ří. Tady vidíte, že tady ta samice je venku, není tam vevnitř, jako ostatní, andule a tak. Ale voda teče, nezamrzá to. Zatím ještě to nezamrzlo. A tady má napájku. Je u země, takže to vyzkoušíme. Nebo dělám ty chlupy. Vyzkoušíme, jestli to teče. Teče. Tak tady zkontrolujeme další napájku. Teče. Tak u blbečka zkontrolujeme vodu. Ta teče. Tady u Fiony nic nezamrzlo. Tak tady máme rozmazlenou. Ta půjde taky ven na kontrolu. A musím uklidit tady matečník, zkontrolovat mláďata. Tak přesuneme maminu ven. Tak jdem to zkontrolovat, ať si tady běhá zatím. Samice musela vynést mládě ven. Nebije srdíčko.
No, i tak to taky se někdy stane, že... No, co už no. A doufám, že to je to nejmenší. No, nejsou úplně největší. Tady to vypadá trošku jinak, taky tady měla 8. Tak to tady uklidím. Tak zkontroluji na rychlo samici. Ale bez záběru, to udělám rychle. Tak poslední záběr, než je zakryju. Tady máme, já si myslím, že zrovna tady ten malinký, ale tady tenhle měl jít už hned ze začátku pryč. Protože jeden je tam velikánský, ten žere je jak za 3, ten žere určitě za 3. A je tam i jeden malinký, který málo žere. Ale teď jich je o jednoho míň, tak by to nějak utáhnout mohla. Pro klid duši jsem tady nainstaloval desku. Tak, to mládě mohlo být na cecku přicucnutý a ona ho vykopla ven. To je jedna varianta. Další varianta, že už jsou trošku větší. A jak tam skákali ty opice, tak omylem vyskočilo ven. Protože samice ho nechytne do zubu a nevynese ho ven. Ale i tak to zamrzí, že umřelo. Ale dneska jsem tady přišel mnohem dřív. Z důvodu, že včera jsem neměl vůbec čas, vůbec. Jsem tady byl 15 minut, max 20 a všechno jsem musel rychle prolítat, poklidit a vypadnout pryč. Včera 100% to mládě, když jsem tady poklízel, tady nebylo. Tak pro jistotu jsem jim tady dal fakt tu desku.